To musí mít taky A jsi spokojený? jako ne. Melodram už minulý rok, který díky své náročnosti se nám povedlo nacvičit na tento skladatelský koncert o rok později. Jedná se o melodram pro elektrickou kytaru, kterou se rozhodl nastudovat určitě velmi dobrovolně Adam Veselý. Na klavír vám zahraje Markéta Minářová. A recitovat bude Antonína Močárko. Jenom k tomu melodramu, je to koláž, můj výběr z duchovní básně jezuitského básníka Bedřicha Brýdla, což je pro vás asi známý text, protože je to povinný kánon středoškolského učiva. A je to založené na nějaké antitezi člověk a Bůh, což dává smysl v tom celém. Ono je to součástí písňového cyklu, který budu teprve uvádět celý někdy v budoucnu, takže teď jenom ten závěrečný melodram a doufám, že si to užijete. Já hřích, pych, lest, ty jsi sláva, čest, já hníz, vřet, půh, ty jsi čistý duch. Já jsem prach, truple hlíny, ten rod můj, to pokolení, odtud prvorození, odtud jsme lidé smrtelní. Já mlha, mráz, kruh ledu, náchylně k bídám, k pádu. Já jsem kroužek bolesti, já jsem kolo žalosti. Já jsem pařez, mech zhnilý, všecken tvrdý a zdubělý. Já nad oteklé hředy i nad hnůj jsem ohavnější, všecky zapuchlý, bledý, nad jed i mor ohyznější. Já jsem samý pouhý vřet, umrlčina spráchnivělá, půh, hnůj, hníz, jízlivý jed.
popel země a hnůj zhnilý. Ty si mi přidáváš zlato, činíš můj nástroj spanilý. Ty jsi původ všeho dobrého, ty jsi poklad velmi podivný. Já kořen všeho zlého, mrzký, nestálý, pochybný. Ty jsi sladkost a já jed. Ty jsi lahodný, já kyselý. Já žluč, hořkost a ty jsi med. Já smutný a ty jsi veselý. Já nemoc. Ty jsi zhojení. Já zimnice. Ty jsi uzdravení. Ty odpuštění. Já nepravost. Ty jsi spasení. Já kvílení, bublání, ty jsi zpěv, zvuk, pěkné varhany, toužení, neříkání, pronikáš na všecky strany. Ty jsi světlem, já temností, já bláto a ty jsi čistota. Ty jsi milost, já teskností, ty jsi bezpečnost a já psota. Jako bych nikdy nebyl. Všecko se o mě zavrhne. Na světě ničímž nebyl, jako voda se zalehne. Zdání budou než prázdné, všecko umlkne, zaletí, zmínka nebude žádná, nebude ani paměti. Proto žádám, co jsi ty? Ach, kdo tebe mi ukáže? Ach, Bože můj, co jsi ty? Z lásky se má duše táže. Co jsi ty, Bože nad bohy? Jak budu s tebou mluviti? Důvod i původ mnohý, všecken si z krásy, všecken skvítí. Což tehdy ty, co jsi ty, v ten
samého sebe dalej nemůžeme. Tě Boha velikého raději prosme, chvalme, ctěme. Plamenej si, než bez dejmů, povětří, než se neklátíš, moři si velikému bez břehu roveň. Vše tratíš, oudolé si bez hory, slunce si, než bez východu, potok, než nejdeš z hory, světlo si, než bez západu. Růže si, než bez trní, studně nemají začátku, konec poslední, první, jakož bylo od počátku. Láska bez pečování, víno čistotné bez kvasu, pres si bez presování, kniha než bez slov, bez hlasu. Tak, jak nejvíc mohu, červíček na zemi vzdýchám, o všecko mocném Bohu, k němuž to rychle pospíchám. Já, ten nejmenší cvrček, k nohám trůnu jeho padám. Země plazí červíček, co si v temnostech předkládám. Jo!